Jde na to. To přijde, už to přijde. A jak si hlavou dolů prostě. Jo, to prostě fakt asi baví. Taková akrobacie pokročila. Teď si to opiluje zobák trochu asi, nebo co to dělá. Znovu. A ty zase. Jo. Tohle jako, to teď dělám. Mám jazyk takový tvrdý, to má tam. Víš to? Jo. Opatrně hlavně. On si mě všiml. Že. A on jde akrobací dělat. Co vy pořád taky seděli jen na bydílku, že? To je nuda. Takže už to má. Teď došel dostatečně daleko. Musí se to podat fakt někde. dělá prostě kvůli tomu, aby si to upnul. Neříkej mi, že ne. Asi jo. Asi ho to fakt baví. Bláznivý papoušek. Hodně hustý. To jít dál, no, a bude. Dělá jenom kvůli tomu.